Tak Františku, co jsi našel? No Jaro, no, tak se podívej, no. Jako chtěl jsem nějaký ovoce z lesa, ale mám zase jenom houby. Já jsem našla jenom ostruženy. Radši bych houby, no. Jo, Jaro, ty máš tolik ostružin. Ty bych si dal, dej mi je. Tak víš co, tak si to vyměníme, jo? Tak na. Ženská, dobrý nápad. Tak na. A čemu dáš přednost ty? Lesním ostružinám, sladkým jako med, anebo dvou košíkům krásných, výborných jedlých hub? Dej mi vědět do komentáře.